Michale, já vím, že je to strašně těžká situace, takže v první řadě chci začít tím, že poděkuju za to, že jste přišel zhodnotit sezónu, sérii a vlastně dnešní zápas. Bolí víc tělo nebo duše? Asi duše, tak my jsme se tam cítili celkem dobře a samozřejmě jsme obrovsky zklamaný. Zase jsme byli blízko toho, aby jsme tu sérii uzavřeli a uteklo nám to mezi prstama. Nevím ani, udělali jsme tam nějakou chybu a vyplaval tam úplně volný hráč před bránou, dal nám gol. Sparta měla kádr a vedení 3-0. Proč to nevyšlo? Kde byste viděl zlomový moment té série, když odmyslíme ten vítězný gol Třince? Tak oni samozřejmě mají výborný tým a i ty zápasy, i když jsme vedli 3-0, tak byly strašně těsný a samozřejmě i ten můj faul tomu taky nepomohl a říkám, dvakrát jsme byli kousek, ale i strašně daleko. Neschováváte se, kredit vám za to určitě patří, protože ten faul byl určitě jedním z klíčových momentů té série. Dneska jste mohl rozhodnout, ta šance tam byla obrovská. Zpětně, když si tu šanci promítnete, chtělo to zvednout kotouč víc? No jo, tak asi jo, když to chytil, tak asi já jsem koukal jenom na soba a taková intuice a šlo to málo pod břevno a on se tam přemístil a vyrazil to vyrážičku. Sparta ty rozhodující sedmé zápasy moc neumí. Proč? Urazili jste něčím hokejového boha? Máte ten pocit? To nevím, tak já jsem tady byl jednou vlastně s tím Libercem, když jsme takhle v podobné situaci byli my, dotahovali jsme z 3-0 na 3-3, pak nám to tady uteklo mezi prstama 2-1 a nevím, těžko říct teďka, proč ty sedmý zápasy nevycházejí Sparta. Sice z toho není postup do finále, ale můžete být na svůj tým hrdý za to, co předvedl během celé sezony a za to, co jste odvedli v téhle sérii a hlavně dnes, protože to bylo extrémně náročné. Tak hrdý jsem na kluky, měli jsme dobrou partu a táhli jsme za jeden pro vás a všichni jsme si přáli postoupit do toho finále, bohužel nese se to za náma a zase ten cíl jsme nesplnili. V kabině je ticho? Jo, tak teďka hlavy jsou tam svěšený samozřejmě, bolí to a bude to bolet několik dní určitě. Michale, děkuju, hodně sil do dalších dní, díky za celou sezonu a budu se těšit na další. Já díky moc.